Vědci sestoupili do propadliny zvané Pekelná studna. V Jantaru byla nalezena starodávná želvuška. První domestikovaný pták byl pravděpodobně kasuár a vozítko Perseverance potvrdil, že kráter jezero byl opravdu kdysi jezerem. Zdravím vás, dámy a pánové, já jsem Farky a vítejte u dalšího typu týdenního informačního přehledu, ve kterém se společně podíváme na ty nejzajímavější události, které se odehrály během minulého týdne. Pojďme na to! Do legendární propasti se spustili jeskyňáři z Ománu. Jako první tak se stoupili do závrtu, který se jmenuje Barhutská studna. Tamní lidé jej však spíše označují jako Pekelnou studnu. Někteří amatéři prý do díry vstoupili již dříve, není však známo, že by se někteří dostali až na dno. V tomto případě je závrt hluboký 112 metrů, díky čemuž se do něj není možné bez speciálního vybavení dostat. Lidé z tamní oblasti věří, že se jedná o bránu do podsvětí, zmiňují se o zápachu linoucího se z díry a dle starých povídaček prý i pouhá zmínka tohoto místa přináší neštěstí. Odborníci však i přes povídačky vyrazili pomocí kladkového systému do propasti o průměru 30 metrů. Vrt se přitom nachází uprostřed pouště ve východním Jemenu, nedaleko hranic s Ománem. Po dosažení dna průzkumníci mohli pozorovat vodopády, hady, uhynulá zvířata, stalagmity i jeskyní perly. Vědci přitom vtipkovali a dodali, že na žádné duchy nenarazili. Místo toho odebrali vzorky půdy, vody i mrtvých zvířat. Vzorky pak mají sloužit k bližšímu určení stáří závrtu. V tomto případě se jedná o závrt přírodní, tedy fenomén, kdy dochází ke korozi horniny, po které vzniká dutý prostor. Může vznikat například na povrchu vymíláním horniny do puklin v zemi, nebo třeba zřícením stropu existujících jeskyní. Ostatně závrty je možné nalézt i v České republice, občas se ale mohou objevit i ve městech, kde pak pohltí například nic netušící auta i z řidiči. Podle odborníků přitom bude jejich četnost přibývat, především díky neuváženému čerpání podzemních vod, nebo třeba zatěžováním povrchů například těžkými budovami a jinými stavbami. Vědcům se podařilo nalézt v Jantaru želvušku, která byla polapena pryskyřicí asi před 16 miliony lety. Tento objev tak mohl nyní vědcům ukázat, jaké byly tehdejší životní podmínky. Nález je pozoruhodný nejen svojí vzácností, ale také tím, že se jedná o nový druh i rod. Želvušky jsou přitom známé svou odolností a z pohledu lidské biologie jsou v podstatě nesmrtelné. Dokáží přežít téměř všechny extrémy, od chladu přes vysoké teploty až po radiaci, přežijí pak i vystřelení z pistole. Nový druh bylo přitom možné prozkoumat detailněji než ostatní, zatím tři včetně této dochované fosílie želvušek v Jantaru. Podařilo se tak prohlédnout i její vnitřnosti a vnitřní strukturu. A právě odlišnosti uvnitř těla vedly vědce k pojmenování nového rodu a jména. Unikátní je pak nález především v náročnosti takového objevu. Tvoreček má totiž na délku jen asi půl milimetru. Phil Barden, jeden ze spoluautorů článku prezentující jeho nález, pak sdělil, že si původně myslel, že jde pouze o nějakou trhlinu či prasklinu v Jantaru. Až při bližším ohledání si všiml drobných drápků, které je přivedly k tomu, že by se mohlo jednat o živočicha. Objevit další želvušek v Jantaru dle Bardena nebudou nemožné, avšak dle něj se jedná o příslovečné hledání jehly v kupce sena a takovýto objev je událostí, která se stane jednou za generaci. Autoři studie doufají, že tento nález povzbudí ostatní vědce, aby byli během studia Jantaru opatrní a věnovali pozornost i drobným nálezům. Skamenělí tvorové totiž mohou prozradit mnoho informací o tom, jak vypadala naše planeta před desítkami či stovkami milionů let. Mezinárodní tým vědců zkoumal vaječné skořápky pravěkých ptáků, které byly nalezeny na Nové Gvineji. Z jejich studie pak přišli se zprávou, že již před asi 18 000 lety tamní lidé zřejmě kradli vejce kasuárů a mláďata, která se z nich následně vylíhla, pak chovali až do dospělosti. Vědci nález popsali v odborném časopise Proceedings of the National Academy of Sciences. V něm také tvrdí, že by se mohlo jednat o nejstarší záznam snahy o chov jakéhokoliv ptačího druhu, který výrazně předchází domestikaci kuřat či hus o několik tisíc let. Kasuáři se přitom od kuřat velice liší, podobají se spíše dinosaurům nežli kuřatům, zároveň jsou i podobně nebezpeční. Díky ostrým drápům na nohách by tak při nešťastném útoku mohli poranit či dokonce usmrtit člověka. V případě nebezpečí se totiž stávají agresivními.
Pradávní lidé tak pravděpodobně využívali trik zvaný vtištění, anglicky imprinting. Tento termín znamená to, že nově vylíhnuté mládě považuje za svou matku první věc, kterou uvidí. Vejce ukradená před vylíhnutím tak dávní domorodci pravděpodobně využili pro svou vlastní potřebu. Ostatně pomocí tohoto triku dochází k obchodu s mláďaty kasuárů na Nové Guineji dodnes. Tento výzkum se tak zaměřil na skořápky vejec, která většinou nejsou na nalezištích zkoumány. Díky nim však vědci dokázali zjistit věk mláďat v době, kdy skořápky praskly. Studie skořápek pak ukázala, že domorodci vejce i hned nesnědli, ale čekali, až mláďata uvnitř vyrostou. To tedy naznačuje, že našim předkům šlo o to získat živá mláďata, nikoli v povejce na omeletu. A máme tu poslední zprávu. Na Marsu se od letošního února pohybuje robotické vozítko NASA Perseverance, které přináší první důležité poznatky. První rozbory dat potvrdily, že místo, kde rover přistál, opravdu kdysi bývalo jezerem, do kterého proudila voda. Kráter jezero má průměr asi 49 km a vědci odhadovali, že bylo kdysi zaplaveno vodou. Jeho jméno přitom pochází ze stejného názvu města v Bosně a Hercegovině, které bylo pojmenováno po vodě. Toto místo tak vědci znali již řadu let a odhadovali, že 100 metrů hluboký kráter napájila před cirka 3 miliardami let řeka. Nyní však tyto odhady konečně potvrdily záběry z francouzsko-americké kamery Supercam. Díky nim si tak odborníci mohli prohlédnout vrstvy horniny, které jsou typické pro soustavu vytvořenou pod vodou s řekou, která do jezera ukládala usazeniny. Jezerní sedimenty jsou přitom vhodným prostředím pro různé formy života. Pokud tedy na Marsu někdy existoval život, je pravděpodobné, že by mohl být v těchto sedimentech zachován. Cílem roveru je nyní dosáhnout delty této řeky, kde by měly být pro vědce vůbec ty nejzajímavější usazeniny. Další misí pak bude jejich analýza a také sběr vzorků, které by v budoucnu měly být dovezeny zpět na Zemi. Další zajímavostí je pak nález velkých oblázků a kamenů, které svědčí o prudkých říčních proudech, způsobené pravděpodobně povodněmi. Nakonec ještě zmíním, že na Mars se má v blízké době podívat i evropsko-ruská mise ExoMars, během které na povrchu přistane robot schopen vyvrtat půdu rudé planety, a to do hloubky více než 1 metru. Dámy a pánové, doufám, že se vám dnešní zprávy líbily. Pokud jo, tak to máte možnost dokázat. Jednoduše dejte sem odběr, like, komentář, něco mi tam pěkného napište, a nebo tohle video můžete sdílnout, nebo se mrkněte do popisku, jsou tam další zajímavý odkazy. Tak tohle bude všechno, já jsem Parky a těším se na vás zas u dalšího videa. Čau.